Zdar, já tě tam u další díl u hry Age of Mythology Asset Edition, tenka to máme 14. misi, která nese název Isis, vyšliš mé prošby. Či to jsem zajebal? Co jsem kurva řekl právě? Jebe ti? Já si jebe hodně na hlavu, ne? What is special about this place? It is the center of Osiris's kingdom. That is his palace. Now, I need to get the piece to Setna. Setna is already a guest of ours. And now you are too. Take them to the prison. Isis, hear my plea. I have been betrayed by a servant of Set. Send your blessing upon me, and I will have vengeance. Dobré, tak tohle je zóna taky mise, která moc nemusím. A tam ti byli uvězněni, no. Vidíš, Garganensi jsou úplně nevím kdo, která je tady, vole, zase Garganensi, jo, takže pora. Mám 0, jo, okej. Okay. Kde pak máme zlato na kutání? To je zlato. A protože pro své účely. Jaký monumentum, vole? To ty myslíš tohle monumenty? Já mám 11 monumentů, ty vole, to je tež dobré. Takže postavím ještě jeden? Ne, to nebudu stavit, k čemu? Postavím, co tu máme za zabudovy? Chrám? Takže postavím pevnost Migdol, postavím kasarnu. Kde mám jamiské centrum? Tady. Aha, tak čtvrtý věk mít nemůžu, tu mi ještě nepracuju, potřebuji hodně masa, co myslím maso? Zlato. Tak, udělám si 5 toho. Ale asi si udělám ještě výsech vesničanů. A zlato by mě zajímá, jak budu dostávat později, ty vole, bo jako tady jenom jeden důl a druhý je tady, ok, takže nice. Když Garganensi jsou úplně rozmítou, ale já potřebuji nějak někoho jaký, nemůžu tam jít čistě s mytickými jednotkami, to je docela blbost, ty vole. Takže už si dělám pár. Aha, my si tu byl měst, ne? A i faraon, tak já bych mu faraona do boje, bo jako... Co tady budu vlastně, vole, čemu já se tady budu modlit vlastně? Když můžu jít rovnou, vole, do boje poslat, takže tu jsou ještě dva a ty... Zatím ještě nepošlu nikde. Ale můžu si upgradenout swingy. Kryo swingy zvětším a tím. Ale bych radil ty krokodýly, oni jsou strašně silní, ale stojí, zase stojí zlato, kurva. Že si vylepším kutání zlata a udělám si ještě zbytek vesničanů na zlato, boom. Udělám si těch pár vesničanů a bude to. Tak ještě jednoho, ať... Máme aspoň kolik mám? 3, 4... Aspoň budu mít 5 lidí. Tyhle dva teď hodím na zlato a ať mám po kupě všecky. Dřevo, hej, dřevo asi nemá jen cenu vlastně ani kupovat, ty vole. Teda ne kupovat do piče, ale těžit. Jako těžit dřevo mi je vlastně k čemu tady? Za Egypťany, oni jsou hlavně zlato a ti vole. Jídlo, takže vezmu si krokodýla, boom, až jim zvýším range, potom si dřevo a to dřevo mi je k ničemu, boom. Tak vy dva budete pěkně kutat. A ne, já vlastně za 25 goldů že můžu postavit oblehací ty vole. No takhle, tak on nám je útočil, jo, panaček, boom. Vemu tohle a vemu na švaba, bo ten faraon je strašně silný proti němu. Tak, kde mám to krokodýla? Ty půjdeš pěkně tady, až se vycítíš, tady půjdeš se mnou. A všechny tu odebeš, ti říkám. Jak to, že ta věž jde do mě takhle, vole, daleko je bětí? Švaby půjdu do toho. Utíkej, vole, já nechci od sebe přijít, uhni! Víč, oni ještě bloknou, vole, a tihle krokodýly co, jako teď nebudou, nebo? Potíž vám by dobře pušou, takže to jde škodu. Tak, boom, hodím vás ještě pár krokodýlů. Kde to je, potřebuji asi vylepšit ještě kutání, ne? Dřevo. Takže já stejně budu muset minimálně dva vesničany na dřevo, takže to jde špora, no.
OK, nevadí. Do čeho točíš, vole? Do těch hadů, jo? 4 pohled, on má 24, ty vole, a ten farm má 18, jenom je range, jo? Ty krokody jsou strašně silní, to se nezdá, ale oni berou akci, děte dvě rány a boom. Si myslíte, že máte třeba 5 krokodýlů takhle, a vyběžte zpátky, kurva, kde furt lozí, vole. Tihle dva... Na co bych je dal? Pro zlato je nechám, boom, zlato. Tihle dva půjdu na dřevo. Asi tady, nevím, kde jinde bych je dal. Tak to máš farmu za to, že jsi greedy, piče, a chodíš nikdy jde nemá. Sorry, až musí to být takový jeden menší střih, to můžeme pokračovat ve hře. Skurvina myš, každá zlozí všetci, vole, jebím na hlavu, vraťte se, kurva, všetci. A neserte mě, vole, co furt dělají, piče. Já mi musím nastavit na postoj. Ne, já prostě nechám je takhle a nechám je vzadu. Bum, vemu chrám, kde mám chrám. 4 krokodýly. To by šlo, ne? Jako potřebuji dřeva 225. A ani mi to jako budu celkem dlouho. Tady je relikvie obrovy, odolnější vůči obléhacím zbraním. Tak oni vzhledem tomu, že mě nebudu obléhat, tak... To asi nemá cenu, ne? Či? A furt mám málo goldu, hej. A tady už bude všechno vypršené, ty vole. A proč je tady na mapě zobrazený, aha, to asi nebudou goldy, vole. Doufám, že nám můžu jít kolem takhle na to zlato, bo vím, že tam budou točit, ale jako, nevadí, no, uvidím. Tak, vycvičíme si to ještě 3 krokodýly, ale já si tady postavím ještě jeden chrám, ty vole, je to rychlejší, bo... Trvá to fakt 2 hodiny, ukáž, tady už žádný chrám není, to je škoda, no. Objevil se mi tu charaun. Teda faraon, ne charaon, vůbče. Nevadí, no, bo jako on může kolikrát chce, že vlastně tady jsou goldy dole, vole, proč nejde tady dolů? Půjdu, ale prvně půjdu tady, bo vím, že oni jsou tak dementi, že by šli schopni tu mápe. Což je těž podíčka. A já jsem nějaký unavený, kurva, 4 hodiny odpoledne a já tady zívám jak cip, vole. Což je v klidu. Tak poslední krokodu se mi cvičí, jo. Zase bude tím, že mi nekutá moje zlato krásné. Tak to by mělo být moje, když to ne? Když půjdu za Samandrou, ale já tady mám Samandru, já tady mám jenom ty, jo. A ty domy budou moje? Kde je ta hrdinka? Pojď ke mně. A běž k tomu chrámu hned. Tak, a ty můžeš patky na farmu. Poskytla nám chrám. A jsem na samou dostavil. Tak, chrám a ještě mi dej dům, dělej. Ten dům chci. Proč mi to nedá dům? K čemu mi to je tady? A tak už je ústup zpátky, bo jako vy jste asi pěkně v hajzlu a ta Amandra asi taky. Ta a co lidi, já jsem postaral ty vole, hej, už vypojte sem a já potřebuji helpa tady dole. Takže na mě útočí, svině. Běž na to, když jsi dobrá, aspoň ne, vole. Mě jasný, že umřeš, ale aspoň zabije ty dva, vole, je to v pohodě. Tak, rip. Vidíte, jak to berou, ty vole. Kolik berou ti krokodilí za sraní, vole. Na koho točíte, oši? Tak, první se postaráme o slona. Kažkolik berou? No, neberou málo. Fakt neberou málo. Pohodička, než on ke mně přijde, tak je vole 5 mrtvý. No a o těch mini vojačkách ani mluvit nebudem, bo to jako asi nemá trošku smysl. Tak pojď ty oživíš tu mrtvolu tady, co furt umírá, jenom jich se dělá, vole. A pěkně se vrátíte do kruhu. A těch 9 vole vesničanů půjde zpátky tady. A půjdou si zase těžit, jako kdyby se nic nestalo, takže to bude opět v klidu. Jako já bych mohl koupit i svingy, jo, ale to jako nevím, jestli má cenu, ale jako já mám dost masa, takže asi jo. Vzhledem tomu, že tady je nepřítel, který těží dřevo, a asi když tam je sklad na dřevo, dřevora. Moment. To má range 24 a to věž má 20, takže já bych to měl... A outrange note,
Tu věš, takže to by mělo být úplně easy takhle. No. Čak ono nám jedné došáhne, vole, co to jako je. Tipe, ti kokoli jsou strašně úplný. Boom, jenom bujam, boom. A můžu tak, a vyběžte těžit. Kaž, swingy jsou kde? Jak děkuji ti Isis, když jsem to já, vole. Joha, ona mi dala ty. Dobro, ještě tak posunu se trošku dopředu, jako jsem to tady udělal jak šéf. Ale jako já nevím, možná by bylo... Co, pičo? Šváb má problém, pičo, s nějakou hyenou, vole? Ti jebe? Už já nevím, co takhle třeba... útočit. A vy dva tady vzadu taky, hm? Jdem si krokodýla dalšího. A i dalšího. Jestli jenom armádu krokodýlu, hoši. Bude to OP jak nikdy. A všecky zabiju. Dokonce i jejich faraona, vole. Který proti mě dobrý boom. Sam dělá ta mandra, ona prostě skočí dovnitř, vole. Tak bychom se zničím katapult aspoň. Boom a hodím věže dolů. Bo jako proti těm běžím, to je fakt silné. Kde mám, pičo, kaj oni běží, vole, děláš si země kundu? Retardí, vole. Máme do šíha jenom tady. Ne, utíkej! Po tobě jdu dva kněží a já nechci, aby tě zabili. Utíkejte, vole, moji krokodilci. 10 krokodilů, jo, takže pora. Boom, slon dole. Druhý slon dole, že by? Boom. Dělám si víc krokodýlů, raz, dva, boom, easy peasy. Tam je jeden krokodýl, tak ten tam teď se odpočíne, vole. Jo, tady utočil mi katapult, jo, tak nevím, co si jako sebe myslí, vole, ale dobré. A můj problém s jedním nosorožcem, vole. Ale musím zabít ty kněze, vole. My se bugli, no. To kolik dávají tomu Fenixovi? Lol. Ale má tady někde vejce, ne? Nemá? Jak když nemá vejce? By měl správně vejce, za které by mohl koupit jakoby to Fenixe znova. Tak, zabijem toho, vole, k ty kněze, bo oni jsou silní proti těm. Tak ještě jednoho. Pojď. Teď zabijeme tohle. Kam utočí? A teď běžte do toho hlavního, bum. Ale já potřebuji už nějaké vojačky vycvičit. Co bych tady mohl vycvičit? Nějaké... Kručišníky, bo jako dřevo, bo mi se moc nechce dávat to zlato, ale když mi se to může koupit jako krokodýly, fajné. Tak, další krokodýl do armády. Pojď, já rovno zničím tu, ty vole. Tu věž tady, co je. Ona umřela tady, jo. Kolik to má range? 20, takže to bych měl taky dát jako pryč z range, ne? To je tež v pohodě. Teď jsem se fajně zakoktal, ší, ne? Pora, vole. Tahle jako 2 hodiny mluvit. Amandra potankuje asi, anebo umře znova spíš, ne? To tež pora, umírat znova. Já ale ten market bych mohl postavit, vole, vlastně, že já bych mohl prodávat maso, vole. Moment, zničíme tady nějakou tu oblahací věž. Kdyby se mi nebugrili moji krokodilí, vole. Boom. Na to, že to má 96% obrany, tak tomu si myslím, že obírá jako celkem dost, no. Ale mohli by víc, pičo. Hoši, ale běžte zpátky, vy jste fakt v prdeli s těma knězama. Jak to musíte furt tankovat. Ti kněží vám dají akci a faraona potřebu, kde je? Tak tady je konečně. Pojď tady. Se musíš dát sobě, nevadí to kamu? Já potřebuji někoho, kdo by to vyhýloval celé všecko. Ty krokodýly všecky. Kolik to má range? 20, tak to je na hovno, to je 20 je málo, to by bylo, to by se útočili navzájem. Sorry. To bylo v klínu, ne? Mmm.
Pohodička. A co vy tři? Zbijete tohle kopiníka? Nemám jich tu být náhodou? Ne, nemám, aha, okej. Okay. Vidíte, jak tomu dávají, ne? Ty vole. Krokodilí OP. Tvoj mi jeden umřel? Jak měl 13, teda 14, ne? Tak, aby zpátky, já koupím si nějaké prorad. Tak. A teď ti krokodilí půjdu jak nic. Straže z vězení? To tě k hovnu, kámo. Tě k čemu? Straže z vězení. Pecucho z Bohara byl vytvořen. Tyhle zas ty kundo? Co mi tady útočíš do toho? Proč oni se bugujou furt, vole? Však ta hra stojí kurva kolik euro, vole? 30 nebo kolik? A jiné, nevím, že jsem si koupil, vole, Don't Starve Together, vole? A pak jsem to prodal na G2, koupil jsem si za to Age of Mythology, takže jako pohoda. Měl jsem za cenu jedné hry dvě. Bylo tež klidu. To bylo, ale to bylo tím, že byla ještě, vole, taková akce totiž na to. Na Don't Starve, jinak jste asi nekoupil. A ty kasany to mám, počkej, co jsem za úkol. A mrdá se musí dostat k transportní lodi, OK. Asi to zničím ty kasrny, bo jako aby je tu cvičili znova a znova, to je docela blbost. No jako teď bych cvičil třeba, takže pohoda. Tak, tady už vole pět krokodýlů, pičo. Co ti jebe? Pět krokodýlů fajných. Tak, tu je chrám, tam vemu tež, bum bum. A easy. Kolik to je? 17 krokodýlů. 18 dokonce. 18 krokodýlů s 50 damagem. Pohoda, ne? To si myslím, že jde jako. Kdo to neměl utočit, ty kundo. Já potřebuji dělat nějak cestu ven. Kde je nějaká brána? Tady ne? Tady by měla být nějaká brána. Nevím, proč to utočit do monumentu, ty retarde, ale pohoda. To ti moc nepomůže asi. Ty vole, co robíš? Co ti jebe? OK, tak ti krokodýly jsou jako jinak goupí. To ti drbe, ne? To jak ničí? Oni prostě za 3/4 dají. Ty vole, jako... To je v pohodě, to si myslím, že je jako dost v pohodě, ty vole, ti krokodýly, to je OP doupí. Kolik to je? Ještě jeden se cvičí a tu nahoře už žádný, jo, takže... To je OK, to je v pohodě. Tam kolem mě prošel týpek, tak ho asi nechám. Tady rozhodím tu věž, protože mi sere. Tak, pohoda. A Monda se musí dostat k tady té lodičce, takže to je tady v klidu. Ty si proto pěkně dojdeš? Kdo mi utočí, vole, Beti? Sany kněz, ale dává dost, jako. Transport? Kolik se tam lidí? Vyjde 10. A já vím, že když půjdu tady nahoru, takže tu mám prostě, že tam budu mít želvu a také věci, takže to tež v pohodě. Akorát mi sem nevědou všichni krokodilí, vole. Ale možná, že dostanu ještě tyto, kaž? A vemu 7 krokodilů, asi vycvičit nebudu, mám 25, takže v klidu, ne? Myslím si, že to je dostačující. Tak dostal jsem dvě transportní lodě, které si vezmu k tomuhle. Ne, vlastně hovno, já můžu vzít všecko. Tak vemu tyhle lodě, aby mi to branilo, a tu želvu taky, bum, tady tyhle lodě. Či nějaká loď tu je navíc? Ne, není, bo já na té mapě, jako jak je to modré, tak já nevidím ani hovno, že jo, bez piče. Tak my půjdeme bojovat další. A dívím se, že taká malá lodička přepraví také krokodýly, ale jako pohoda. Tak, kolik to je lidí? 5, 6. Tady katapultík.
10, 10 a tady ještě zbytek, takže zbytek 8 lidí půjde tady a budeme být plné. Teda zbydem jedno místo, no jedno. Ale co děláš, vole, běž to do toho. Jako ta loci, myslíš, že co, vole. Takže myslím, že má být jedna taková ta vodní hydra, ne? Jo, je tady, dívejte. Pojď, vole, bo ta želová je slabší jak ta hydra. Či? Nebo je silnější? Jo, nesilnější, aha. Podívejme se třeba, co je tady, ne? Aha. Tak tu není nic, jo, okej. Okay. Tak tam údajně není nic, takže... A můžeme se dostat tady. My bychom kolik by to měl damage, kdybych to, vole. Kdybych tam, vole, vyšel. Půj, je tu jeden, takže já zkusím dát 75, takže oni by měli ještě o 25 zlepšen čas dobit, ty vole, takže oni by byli úplně mega silní, oši. Ti drbe? A mě stačí víc s tou, kde má Amandra, že? Boom, Amandra. Tak Amandra, výstup, vole, co děláš? Tak konečně. Dějte se, jak je to silné, ty vole. Prostě oni všecko zničí, ty vole. Krokodíly. Tak ona vyjde, ona by měla tady a už by měl být konec. Boom. Freedom, no easy. To bylo easy, tahle mise, to nebylo nějak těžké, vole. Teda já jsem moc dobrý na tu hru. All the other priests of Osiris were imprisoned too. Some were left to die in the desert. But why did he want to kill Osiris? Then you truly do not know. You always seem to hide behind something when I see you, Cyclops. You interrupted me in Greece. Escaped the underworld and arrived here before me. There is no way you did this on your own. I will know which gods support you. Now. Lord Poseidon watches over all the people of Atlantis. Lord Poseidon? You're more a fool than I expected. Let's see if he's watching over you now. You may feel less like fighting after I pull off your head. I will deal with you all in due time. We have more pressing matters to attend to at Osiris's pyramid. Okay, já se samozřejmě to je díl a jdeme se příštího. Zatím čus.